Vítám vás u sledování Kobeřických minut. V dnešním vydání pro vás máme ke shlédnutí reportáž o tom, jak probíhala v naší obci stavba sportovní haly. Stávající tělocvična v základní škole, která pochází z roku 1966, přestala již dávno kapacitně vyhovovat potřebám spolků, dětí i dalším uživatelům z řad občanů obce velikosti Kobeřic. Proto se vedení obce již více než 25 let zabývalo otázkou výstavby nové větší tělocvičny, která by tyto požadavky uměla uspokojit a vyhovovala by novým moderním trendům a sportům. V minulosti byly zpracovány různé návrhy, studie a projekty, které se postupně přizpůsobovaly vyvíjecím se požadavkům obce a také dotačním podmínkám. Za tuto dobu se ale také vyvíjel areál školy, kde byl postupně vybudován sportovní ovál a hřiště pro fotbal, multifunkční hřiště s umělým povrchem, environmentální zahrada s učebnou, multimediální učebna a další projekty podpořené dotacemi. I na základě tohoto vývoje bylo od původních projektů na vybudování nové tělocvičny upuštěno a v roce 2019 byl vyhlášen nový záměr na studii tělocvičny, jenž bude reflektovat současné normy a právní předpisy a také požadavky školy, obce a spolků na využití nové tělocvičny s respektováním dříve popsaného vývoje areálu základní školy. Soutěže se zúčastnily 4 významné architektonické kanceláře, které již měly s výstavbou tělocvičen zkušenosti. Každá kancelář vytvořila 2 varianty návrhu. Zastupitelstvo obce Kobeřice spolu s odbornou komisí pro výstavbu tělocvičny vybralo pro realizaci návrh inženýra architekta Adama Večerka, který následně vytvořil všechny stupně potřebné dokumentace, zajistil potřebná povolení a zpracoval i prováděcí projekt, podle kterého se vybíral zhotovitel této nádherné stavby. V červnu roku 2021 bylo provedeno výběrové řízení na zhotovitele stavebních prací, kterého se zúčastnilo 8 firem a z něhož vyšla vítězně firma Quasar, akciová společnost. V červenci byla podepsaná smlouva o dílo a v srpnu roku 2021 byly stavební práce na této dlouho očekávané stavbě s bohatou minulostí zahájeny. Tělocvična je postavena v takzvaném hybridním systému, kdy je tvořena monolitickými pásy a patkami ze železobetonu spolu s prefabrikovanými kalichy a sloupy v kombinaci s dřevěnými lepenými vazníky a opláštěním z PUR panelu.
Prosvětlení prostoru je zajištěno průsvitnými panely a hliníkovými prosklenými stěnami. Hrací plocha o rozměrech 41x22 metrů s velikostí hřiště 38x20 metrů je tvořena moderní pur podlahovou krytinou na dvojitém roštu se záklopem v takzvaném plošně pružném provedení, a to v kombinaci s podlahovým vytápěním. Je možné provozovat malou kopanou, florbal, volejbal, nohejbal, tenis, házenou a basketbal. Všem těmto sportům může přihlížet až 132 sedících diváků na tribuně. Tělocvična má i potřebné zázemí, neboť je spolu se starou tělocvičnou propojena krčkem, kde jsou umístěny šatny, toalety i další zázemí pro školu a hráče. Obě tělocvičny, včetně venkovního areálu, tak tvoří ucelený komplex pro sport, výuku i trávení volného času. Součástí vybudování stavby tělocvičny jsou i navazující objekty, parkoviště, přístřešek pro jízdní kola, akumulační nádrž pro jímání dešťové vody na závlahu hřiště, úpravy vnitroareálových sítí a úpravy terénu, oplocení a zpevněné plochy. Celkové náklady na tyto stavební práce činily dle smlouvy o dílo 73,6 milionů korun.
Stavba jako taková proběhla v turbulentní době, kdy se bylo potřeba vyrovnat s pandemií COVID-19, vysokým nárůstem cen materiálů a stavebních prací, šokem z války a vysokou mírou inflace. Po čtyřech dodatcích ke smlouvě o dílo byly nakonec celkové náklady na tuto stavbu navýšeny o 8,7% na zhruba 80 milionů korun, a to bez posunutí termínu zhotovení. Stavba tak byla řádně a včas po 550 dnech realizace dokončena v únoru a zkolaudována a předána do užívání v březnu roku 2023. Obec Kobeřice tímto děkuje všem, kteří se na výstavbě a realizaci tohoto díla podíleli, věnovali mu svůj čas, vědomosti i profesní um. Zastupitelům obce tohoto i minulého volebního období, kteří po mnoha letech rozporů rozhodli o realizaci této stavby, projektantům, kteří řešili architekturu, projekt jako takový, ale i spoustu technických detailů, provozních potřeb školy, obce a nenadálých situací, stavební firmě, která zvládla jak technickou stránku věci, tak některé specifické požadavky na harmonogram prací i požadavky obce, technickému dozoru stavebníka za přísný, pečlivý a odpovědný dozor stavby, koordinátorovi BOZP za dohled nad bezpečností na stavbě. V Kobeřicích tak mohla vzniknout nová tělocvična. Nová tělocvična, moderní a funkční architektonické dílo, se stala další dominantou v Kobeřicích, kde bude přispívat k tělesnému a duševnímu rozvoji dětí i dospělých. Stavba, jež Kobeřice provází déle než jednu generaci, je dokončena. Autorem projektu je inženýr architekt Adam Večerek. Stavbu postavila firma Quasar, akciová společnost. Technickým dozorem stavebníka byl inženýr Jiří Ausfici. Koordinátorem BOZP byl Petr Stibor. Investorem je ze 100% obec Kobeřice.